Tak tady je váš klíč, pěkný pobyt. Řekl jsem ti, že tady můžeš být, jen když budeš hodnej. Pane, upozorňuji, že právě dorazil zájezd kostlivců. Výborně, už na ně čekám. Nastol, zůstaň. Potřebuju pauzu. Již brzy? Vás čeká? Příšerozní dovolená. Plavba! Zíráš! Tati! Úsměv, prosím. Mrkej, draku, co tu všechno mají? Bazén jak na olympiádu. Mám to! Večeře se formou bufetu. Masážní salon. Jo, působivé. Je to jako hotel na vodě. Relaxujte s naší partou. A to je kdo? Tak jo, tati, stačí. Hotel Transylvánie 3, příšerozní dovolená. O ne, bloby, co je? Již brzy v kinech.